Tak, vítám vás u dalšího review nebo recenze, jak chcete. Dneska tady máme filmového Thundercrackera, což je ve většině případů předělaný filmový Starscream, nově nabarvený na modročervenou a má přidanou novou hlavu, jinak je téměř totožný. Takže ty, co mají filmového Starscreama, tak budou mít úplně totožnou transformaci, takže se klidně můžou řídit i podle Thundercrackera, kterého to budu předvádět. Nicméně si myslím, že Thundercracker je celkem dobře povedená figurka. Akorát za ji nesmíte dávat u nás 800, ale musíte si ji sehnat levněji, protože myslím, že za 800 to je prostě hodně. V některých obchodech se už dá sehnat za půlku, takže pokud umíte dobře hledat, tak ušetříte a získáte Thundercrackera. Je, jak je vidět, má tady na křídlech Decepticonský znak stříbrný. A ze spoda dvě tyhle ty obrovské střely, což se mi vůbec nelíbí. Plus tyhle ty vlastně nohy uskladněný. Ta stíhačka mi připadá pak šíleně tlustá. A vůbec jako celkově se ta moc stíhačce tím pádem nepodobá. Jo. Není to nějaký extra model ala alternátor nebo něco takového. A tadyhle mu vlastně kouká hlava. A když takhle otočím, tak to se vypadá jako, že má zážeh ta raketa, no, že má tadyhle nějaký ten. No je to celý divný, tadyhle má vlastně díru. No jako za model nějaký stíhačky bych to určitě nepovažoval. Na to, že je to Voyager, no nevím, nevím, no. Rozhodně transformaci v robota má zajímavou, tak se na ní podíváme. Takže začneme, že vytáhneme tadyhle ruce. A uvolníme tadyhle kopyt a dáme ho nahoru. Další věc, co uděláme, je, že musíme trochu upravit tadyhle ty křídla. Jsou hodně pohyblivý. A teď tady přijde na řadu náš oblíbený automorf, který bych řekl, že se tady celkem povedl. Chytnete tyhle dvě křídla a prostě to vytáhnete nahoru. A je to. Teď vezmete tady ty obrovské křídla na každé straně a dáte je dozadu. Takhle ohnete. Potom tyhle dvě deceptikonské křídla, ty přijdou jenom takhle nahoru. A tadyhle máte takovou malou bůstku, tak tu dáte dolů. A nesmíte zapomenout otočit hlavu. A tyhle ty malinký křílka po straně, ty se takhle položí sem. Tak, teď se podíváme na zadní stranu. Potřebujeme ještě udělat nožičky. A ty se dělají lehce. Musíte otevřít tohleto. Vysunout nahoru. A otočit dolů.
A je to. Pak u tady toho čumáku to hledáte takhle. A tadyhle zacvaknete. Teď je tady na řadě tady to sklo. To umístíme co nejvíc nahoru. A musíte to opravdu tady přitlačit a zacvaknout, protože to je fakt blbě. Vší silou. Tak. Upravíme nohy. Ruce. A máme tady i filmového Thundercrackera. Pokud bych chtěl porovnat jeho hlavu se Starscreamovou, tak Starscream má celou hlavu kulatější a Thundercracker má spíš do podoby z animovaného G1 seriálu. Dále, tady máme ještě u Thundercrackera do každý vlastně jeho pistole, kterou má udělanou z ruky, 3 střely. A tadyhle mu ještě můžete vlastně takhle udělat prsty, nebo co to je. A ty střely pak ty vlastně pálíte tím způsobem, že tady točíte tím kolečkem, oni se taky točej a vystřelujou. A nebo to můžete střelet po jednom, díky tomuhle tomu šedivýmu. A musíte si dát pozor, protože to je nějak citlivý, stačí o to zavadit nebo to šáhnout a už to pálí. Takže pro ty, co to tam nechtějí mít, aby se jim ty střely někam ztratily, jsou ještě ty takový 2 zásobníky po stranách, který takhle vysunete a tam si ty střely můžete připevnit. Tak a toto byl Thundercracker Voyager z hraného filmu, kde ovšem nebyl, ale jeho figurka je prostě taková udělaná, že patří do toho filmu, jakoby, no. Třeba se objeví ve dvojce. Člověk nikdy neví, ale no uvidíme. Starscream mi tam rozhodně nějakou pomoc potřeboval.